prostě klid docela. Jsem rád, že jsou tam krásné videa. A že krásně ty videa jsou k něčemu. Chci jenom říct, abyste to nedali žádný porno, žádný násilí a dali tam pouze krásné věci. Aby to člověka, jak se dívají na ty videa, aby ho to protěšilo. A zabíjení a války, to já odsuzuji. Prosím, zastavte všechny války, všechny prezidenty a peníze. Peníze jsou peklo. Nikdo nemá na nájem, není práce, musíte zaplatit byt, musíte zaplatit tam to všechno. A z čemu jsou ty peníze? My tady nebudeme, peníze budou. A tohle bych chtěl okamžitě zrušit. Tu situaci. Je to úplně všechno hrozný, co se děje v tom státě. Já jsem byl jsem práci na letišti, dělal jsem tam 4 roky. Byla to skvělá práce, skvělá parta, dobrý vedoucí. Tak to byla nejkrásnější práce, co jsem já měl. A chci říct, že jsem strašně pyšný na tom, že jsem tam pracoval. Na letišti v Praze, Plzeň. Tak vím, o čem mluvím. A všem přeju, aby měli dobrý život, aby zastavili všechny války, aby jsme se všichni spojili proti válkám, aby se tam dalo tady žít pořádně. Děkuju a naslyšenou.